Takže vás vítám dnes večer 22.6.2022 na Svobodném rádiu. Povíme si něco, co momentálně hýbe italskou politikou a týká se to ministra zahraničí, který se jmenuje Luigi Di Maio. Dnes, jak už jsem řekla, 22. června 2022 vyšel zajímavý článek od Claudia Romitiho, který se právě týká nového tématu v Itálii, týkajícího se neschopného italského ministra zahraničí. Titulek zní: od jakéhosi občanského nepodmíněného příjmu po škrty poslanců. Všechny katastrofy pěti hvězdiček Di Maio opouští hnutí. Nechvalně známá opatření z posledních let však zůstávají. Takže, jak se široce očekávalo, konečně dorazilo očekávané rozdělení atomu v rámci hnutí pěti hvězd. Luigi Di Maio, který se již dávno vzdal kabátu antisystémových vůdců, což ho přivedlo k flirtování se žlutými vestami z Francie, oznámil novinářům svůj zodpovědný bod obratu a slíbil, že bude orientovat svou novou straničku, která se jmenuje v češtině Společně pro budoucnost, v italštině Insieme per il futuro, směrem k odpovědnému přistání, oproštěnému od populismu a snadné demagogie, vyhýbat se navrhování doslovně jednoduchých řešení složitých problémů. Tedy přesně to, co on a jeho bývalí pětihvězdičkoví kolegové slibovali ve volbách v roce 2018. A bohužel, jakmile se dostali na vyšší místa, kde se rozhoduje, tak z velké části dosáhli akorát devastujících výsledků pro italskou společnost. Selhání premiéra Conteho. Počínaje jmenováním trapného premiéra, jakým byl Giuseppe Conte, zcela nekonzistentním, zejména během jeho prvního ministrování, Grillini, jak se říká stoupencům pěti hvězd, dle komika Beppeho Grilla, během krátké doby dokázali sjednotit bezprecedentní sled katastrof. Asi vám tato poslední slova připomínají nynější českou vládu. Zejména v dlouhém výčtu jejich selhání, draze zaplacených systémem Paese, tak se nazývá vlastně soubor institucionálních, politických, podnikatelských, kulturních a sociálních složek, které by měly přispívat k rozvoji italského národa. No a co se týče tohoto systému, tak zde bohužel vyniká občanský nepodmíněný příjem a Bonafedova reforma promlčení a nesmyslná redukce poslanců, jejichž destabilizační efekty jsou paradoxně přítomné ve zmíněném rozkolu, neboť vědomí téměř nemožného znovu zvolení urychlilo již nějakou dobu probíhající proces rozpadu v rámci uvnitř hnutí pěti hvězdičkářů. Zkáza základního občanského příjmu. V kostce lze říci, že pokud předtím systém představoval mnoho dlouhotrvajících kritických problémů, na které nikdo nechtěl nebo nebyl schopen přiložit ruku, po průchodu meteoru pěti hvězdiček se věci dále zhoršily. I když velké hromadné rozptýlení díky pandemii, podle Romitiho, ale i podle mého názoru, pandemie pomohla skrýt vážné škody způsobené stoupenci Beppeho Grilla.
Ve skutečnosti se zavedením občanského příjmu, který je podobně jako u jiných podobných opatření, například Renziho slavných 80 euro, který nakonec dostali ti, kteří již vydělávali, ale ti, kteří měli tu největší potřebu, tak na ty se nedostalo. No a tyto opatření je téměř nemožné zrušit ze zjevných důvodů konsenzusu pro ty, kteří přijdou poté, takže pomyslná laťka probíhajících výdajů se dále zvýšila a čímž se udržitelnost našeho nebo italského kolosálního veřejného dluhu vlastně stala ještě křehčí. No a zde vám povím něco o té reformě bona fide. Navíc s reformou bona fide týkající se promlčení, která jej v podstatě přerušuje po prvním stupni rozsudku, byly vytvořeny mrazivé podmínky k tomu, aby byl každý občan vystaven Damoklovu meči nekonečného trestního procesu. To vše pro uspokojení jisté složky grilinovské inteligence, tak toto nazvěme. No a parlamentní škrt, čistá demagogie. V neposlední řadě je zde ustanovení, které snižuje počet poslanců republiky o více než třetinu. Extrémně demagogické opatření, které musela celá politická scéna z obavy z upřednostnění jakéhosi výsledného populismu spolknout téměř bez boje. V praktické rovině, pokud na Úsvitu republiky považovali ústavodární otcové počet 945 zástupců lidu, včetně poslanců a senátorů, za shodný, z populace asi 45 milionů obyvatel tenkrát, grilíny, tedy stoupenci pěti hvězd, považovali za rozumnější snížit tuto hranici na pouhých 600 poslanců v rámci téměř 60 milionů občanů. A ačkoliv pevně věřím, píše Romíty, v liberální princip, že nejlepší politický systém je vždy ten, ve kterém se vládne co nejméně, uvědomuji si také, že tak, jak je náš parlamentní systém, tedy v Itálii, v současnosti strukturován, tak razantní škrt může jen ještě zhoršit jeho pomalé a těžkopádné a složité mechanismy. To vše, co z hlediska veřejného rozpočtu nepřinese zásadní užitek. Dále zvýší váhu těch, kdo drží žezlo ve stranách, na úkor menšin a vnitřní debaty. Ale je zřejmé, že když byl tento nesčetný geniální nápad jako z hospody koncipován, byli pěti hvězdičkáři přesvědčeni, že jejich přímá demokracie ve stylu Markíze del Grillo, v níž záleželo jen na jejím zakladateli, nebo tak nějak, by se mohla obejít bez celé parlamentní reprezentace, která by byla nahrazena vysoce demokratickou online konzultací Casaleggio Associati. Zde jen připomenu, že se tímto naráží na online hlasování na stránkách pěti hvězd, kde když jste hlasovali jinak, než se chtělo, tak to nešlo a psalo tu závadu na síti, anebo aby se to vyzkoušelo později a tak dále. Bylo to dokonce ukázáno právě během toho hlasování ve vysílání v televizi, takže to není žádný výmysl. No a jenom tedy na závěr, přes 60 lidí z hnutí pěti hvězd tedy následuje Di Maia do té jeho straničky a Liga se stává tedy první stranou, co se týče do počtu. Nové rovnováhy v parlamentu tedy.
S ministrem, vlastně je to, s ministrem Dimájem je to 51 poslanců a navíc ještě 11 senátorů. Takže takto hnutí pěti hvězd vlastně snížilo své zástupce na polovinu. V roce 2018 jich bylo 333 a dnes jich je 165. A delegaci ve Štrasburku opouštějí také dva europoslanci. No ale tímto scouting nekončí. Takže ještě tedy dodám, že v Senátu má Liga 61 senátorů a dneska vlastně, když už nemá těch 11 hnutí pěti hvězd, tak jich má taky 61. Ale co se týče parlamentu, tak tam Ligu zastupuje 132 poslanců a hvězdičky 104. O dalším vývoji vás budu samozřejmě informovat. No a nyní vám pustím převzatý pořad a bude tam mluvit Tomáš Doležal z SPD, jelikož v pondělí byl odborný seminář pořádaný ve sněmovně poslancem Radovanem Víchem a institutem svobody a přímé demokracie, nazvaném Perspektivy Evropské unie, co nás čeká a nemine, tak co se týče témata příspěvku Tomáše Doležala, to byl nový systém voleb do Evropského parlamentu. Hodí se to pod této informaci, co jsem vám předtím řekla, týkající se Itálie. Připomeňme si, že Itálie bude mít volby parlamentní příští rok v roce 2023, jestli se něco nestane dříve. A už se formují straničky různé, co jsem slyšela i z jiných stran, takže zas to připomíná prakticky bývalé parlamentní nebo politické volby v České republice. Uvidíme, co z toho bude. Takže nyní slíbený převzatý pořád. Připomenu, že na tomto semináři natáčela také Raptor TV a tento zvukový záznam je převzatý z jejich YouTube profilu. Tady našeho posledního vystupujícího v tomto panelu řečnickému pultu je to politolog a ekonom magistr inženýr Tomáš Doležal a název jeho vystoupení zní nový systém do Evropského parlamentu, takže pane magistře, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové, moc děkuji organizátorům semináře za pozvání do tohoto panelu a za možnost vystoupit v těchto historických prostorách. Tématem mého příspěvku má být, jak předeslal pan předsedající, nový systém voleb do Evropského parlamentu. Toto téma ovšem nelze pojednat samostatně, respektive bez návaznosti na to, abychom zmínili dva čerstvé projekty Evropské unie, či spíše jeho kvazivlády, v tom smyslu, jak o tom hovořil pan europoslanec dr. David, Evropské komise. Těmito projevy, respektive projekty, jsou jednak akční plán pro demokracii, který byl představen v průběhu roku 2020 a takzvaná konference o budoucnosti Evropy, o které mluvil pan dr. Strejček a která před několika dny skončila a vydala některá svá závěry a doporučení, o kterých budu hovořit. Oba tyto projekty, včetně jejich výsledků, což je ten návrh reformy volebního systému do Evropského parlamentu, mají společného jmenovatele, kterým je právě ta snaha o další unifikaci a federalizaci Evropské unie ve směru vzniku, respektive posílení určité kvazistátní formy této unie. Akční plán pro demokracii, to je balíček legislativních návrhů a opatření zaštítění eurokomisařkou Věrou Jourovou, která je zároveň hlavní politickou postavou v Evropské komisi, která má na starosti, respektive stojí za návrhem na změnu volebního systému a volebních pravidel pro evropské volby. Pro tento plán změny volebních pravidel existuje v akčním plánu pro demokracii eurospeakový výraz, který má charakterizovat vůbec smysl a cíl té změny, té reformy, ochrany demokratických procesů a institucí. Také se hodně vyne těmi dokumenty termín opatření pro podporu svobodných a spravedlivých voleb. Čili jedná se o takový ten tradiční evropský eurospeak, o klamavou reklamu, protože
Pravým cílem těchto návrhů je spíše opak toho, co deklarují. Ve vztahu k volební reformě voleb do Evropského parlamentu Evropský akční plán pro demokracii je svojí právní formou a povahou takzvaným sdělením, nezávazným tedy, ale avizuje už předložení dalších i závažných právních předpisů ve formě nařízení a směrnic. Obsahoval tři základní kroky, jednak to byla tedy revize pravidel pro financování evropských politických stran, všude přítomný boj proti dezinformacím, zejména zpřísněný požadavků na online platformy a na zavedení důsledného monitorování a dohledu těchto platform a právní opatření týkající se politické reklamy, která se zaměří na sponzory placeného obsahu. Tedy jedná se o soubor opatření, které se primárně zaměřují nikoli na volební systém jako takový, ale o soubor nástrojů ovlivňující předvolební fázi, předvolební kampaň, podmínka pravidla volební kampaně pro volby do Evropského parlamentu s cílem omezit prostor svobodné politické soutěže, podpořit a preferovat spíše ty prounijní politické proudy a ty opačné různým způsobem, třeba i finančním nebo cenzurním, potlačovat. Konference o budoucnosti Evropy, která skončila teď, v minulém měsíci, v květnu letošního roku, pak byla projektem Evropské komise, poprvé zmíněným po nástupu nové komise s předsedkyní von der Leyenovou v roce 2019 a v rámci tohoto projektu se zhruba necelé dva roky, bylo to přerušeno tou covidovou fází, na nejrůznějších fórech zástupců unijních institucí diskutovalo o budoucí podobě evropské integrace, Evropské unie, jejich orgánů, přičemž snahu Evropské komise, která nastolovala veškerou agendu této konference, byly nepokrytě ty kroky, o kterých hovořil také pan doktor Strejček, čili návrhy vedoucí další federalizaci unie k posílení pravomoci unijních orgánů a k oslabení kompetencí členských států. Mimo jiné šlo právě o revizi volebního systému, ale celého procesu voleb do Evropského parlamentu ve směru posílení nadnárodních prvků, arbitrárního začlenění prvků dálkového distančního hlasování a dalších věcí, přičemž tu agendu měla na starosti, jak jsem předeslal, opět eurokomisařka, respektive místopředsedkyně Evropské komise Věra Jourová. Konference o budoucnosti Evropy formulovala nyní před několika týdny a prezentovala ve Štrasburku celkem 49 skupin návrhů, které prezentovaly téměř 300 konkrétních opatření. Místopředseda konference, známý belgický eurofederalista Guy Verhofstadt, při této příležitosti prohlásil: byl to boj, který ve výsledku ukázal, že Evropa musí být ještě integrovanější a akceschopnější. Tento výrok vlastně možná vydá za všechny podrobnější rozbory a analýzy tohoto stavu. A existují také formulované vedoucími představiteli Evropské komise velmi reálné a relevantní náznaky toho, že by doporučení konference mohla vést až i ke změně některých ustanoveních primárních zakladatelských smluv Evropské unie. Například předsedkyně von der Leyenová na toto konto prohlásila, že jednomyslné hlasování v Radě Evropské unie se v současnosti přežilo. O tom tady mluvil můj předřečník pan doktor David. Což je samozřejmě velmi neblahá, nebezpečná myšlenka, mnohem nebezpečnější než samotná ta současná reforma voleb do Evropského parlamentu. Ta představa souvisí i s projekcí francouzského prezidenta Macrona o institucionální reformě Evropské unie prostřednictvím nového konventu o Evropě, což navazuje neblahé vzpomínky právě na debaty o unijní ústavě a o Lisabonské smlouvě, která vlastně byla závěrečným razítkem tohoto procesu v dvoutých letech našeho století, o čem mluvil tady pan doktor Mach. Ale zpět k našemu tématu. 3. května letošního roku Evropský parlament právě na základě těch dvou projektů, o kterých jsem hovořil, schválil návrh reformy evropských voleb. Jejímž cílem je sjednotit, unifikovat způsob výběru europoslanců v jednotlivých členských státech Evropské unie a zavést jeden celoevropský volební obvod, zatím komplementárně doplňkově k volebním obvodům v podobě jednotlivých členských národních států. Smyslem a cílem této iniciativy je tedy sjednotit na jedné straně pravidla voleb do Evropského parlamentu ve všech členských státech, včetně určení jednotného data konání evropských voleb. Už dokonce zazněl i návrh konkrétního data, který má být 9. květen, který je orgány Evropské unie deklarovaný a propagovaný jako Den Evropy. Pro ty, kdo neví, o co jde, já se přiznávám, že až do přípravy tohoto vystoupení jsem to také nevěděl, se jedná o výročí Schumanovy deklarace z roku 1950, když byla poprvé konkrétně nastíněna určitá myšlenka evropské politické integrace v té už institucionalizované podobě budoucích evropských společenství.
Mimochodem, dle závěrů té konference o Evropě by měl být tento den napříště celounijním státním svátkem. To je jeden z těch návrhů, těch opatření. Dle návrhu schváleného v Evropském parlamentu by tedy občané států Evropské unie v evropských volbách mohli napříště volit už v kterémkoliv členském státě se budou tu dobu nacházet, a to i korespondenčně. Přičemž jim má mít do budoucna umožněno i elektronické a jiné distanční formy hlasování. Součástí návrhu je i snížení aktivního volebního práva na 16 let a pasivního volebního práva na 18 let. Návrh zavádí i povinnou celounijní uzavírací klauzuly pro vstup do Europarlamentu na úrovni 3,5% hlasů, co se týká v praxi pouze jednoho státu, Německa, ale za to velmi výrazně, protože zde aktuálně pro eurovolby neexistuje žádná uzavírací klauzule a dle německých politologů tak v důsledku tohoto opatření napříště dojde k propadu až 5 milionů hlasů a samozřejmě, že do Evropského parlamentu se nedostanou malé strany i euroskeptické nebo určité monotematické, kteří tam teďka své zastoupení mají, co se týče Spolkové republiky Německo. Těmito návrhy Evropského parlamentu je pochopitelně výrazně narušena tajnost a férovost voleb a samozřejmě i vytvořen prostor pro jejich manipulaci, jak jsme viděli v jiných případech, kde třeba distanční forma hlasování už se používá. Ale zásadně, a to je takové novum, je potlačen i národní prvek těchto voleb, kde jejich výsledky už nebudou určeny primárně a pouze občany jednotlivých členských států, kteří by do Evropského parlamentu tak jako doposud vysílali pouze své národní zástupce, kteří tam kandidují, ale tím, kolik se kde těchto voleb účastní cizinců, byť by zrovna byli v dané zemi, třeba na nějakém krátkodobé dovolené nebo zájezdu. Konkrétně tedy europoslanci navrhují, aby každý volič napříště od roku 2024 disponoval dvěma hlasy. Prvním, podobně jako dosud, kde by volil v národním volebním obvodu ten příslušný počet kandidátků europoslanců, a druhým hlasem v takzvaném celoevropském volebním obvodu, kdyby své kandidátní listiny sestavovaly a nabízely jednotlivé evropské politické strany, což jsou mezinárodní aliance a sdružení politických stran a hnutí s podobnými idejemi a politickými programy, jako jsou nyní například Evropská lidová strana, Evropští socialisté, Naše identita a demokracie a další. A tam už vidíme, že na první pohled se jedná o určitou diskriminační bariéru, protože v tomto volebním obvodě nebudou moci kandidovat ta politická hnutí a strany, které nejsou členy nějaké takové aliance či sdružení, tedy primárně spolu věci politické subjekty orientovány i národním směrem nebo euroskeptickým, ale i specifické monotematické strany, menšinové strany, kterým se někdy taky říká single issue party, který sledují určitý jeden směr, jeden specifický zájem, ale samozřejmě i oni by měli mít právo na férový vstup do volné politické soutěže. Tímto popsaným způsobem v tom celoevropském obvodu by se nyní volilo 28 takzvaných dodatečných europoslanců, přičemž lídr každé takové stranické celoevropské kandidátní listiny by byl zároveň kandidátem této politické skupiny na do Evropské komise, čím se vrací ten dlouho probíraný systém takzvaných špicen kandidátů, kde by předseda Evropské komise byl nějakým tímto způsobem volen nebo předvybrán, přičemž ale není garantován vlastně zakončení tohoto procesu, že by skutečně tomu tak bylo, protože současná pravidla jsou jiná na jmenování a volbu personálního obsazení komise. A zase je z toho zřejmé, že výhodu a to neodůvodněnou by v tomhle směru, mluvím teď o možnosti postavit, nominovat kandidáta na předsedu Evropské komise, by měly ty politické proudy s celoevropskou organizací silné, a zejména pro unijní síly. Na těchto celoevropských kandidátních listinách by rovněž podle toho návrhu, podle rezoluce Evropského parlamentu, která prošla, museli být paritně zastoupeni muži a ženy, a dokonce je v tom návrhu zmíněn přímo i způsob zipování, tedy nikoli jenom počet, ale tak, že na lichých pozicích by byly muži, na sudých ženy, případně obráceně, tedy čistý systém kvót. Navržená reforma tedy jednoznačně favorizuje a zvýhodňuje tradiční pro unijní strany s celoevropskou strukturou a se silným postavením v těch nejsilnějších, největších unijních státech. O rovnosti hlasů už nemůže být opravdu vůbec řeči. A navíc po zkušenostech s reformami uvnitř Evropské unie, o kterých hovořili mý předřečníci ve zkušenosti toho posledního 20letí a uvědomí sílících federalizačních tendencí v jejich orgánech a v největších evropských státech, čili s Německem, si můžeme být skoro jisti, že tohle je první krok, že ten celounijní volební obvod s 28 europoslanci může být určitým pokusným balónkem, který bude mít pokračování
Na jehož konci může být i myšlenka volit tímto způsobem jednou celý Evropský parlament. Ovládnutí Evropského parlamentu těmi prounijními federalistickými subjekty by pak už bylo opravdu setrvalou jistotou se všemi představitelnými důsledky. Jedním z nich je třeba jedno z dalších doporučení té konference o budoucnosti Evropy, což je právě přiznání možnosti legislativní iniciativy Evropskému parlamentu, kterou nyní nemá, jak říkal pan doktor David. Místopředsedkyně Evropské komise Věra Jourová, která ten proces zastřešuje, samozřejmě i hned po schválení tohoto návrhu v Evropském parlamentu prohlásila, že Evropská komise tuto iniciativu na změnu volebních pravidel velmi podporuje. S odvoláním na to, že reforma způsobu výběru europoslanců figurovala na právě seznamu doporučení, které přijala ta konference o budoucnosti Evropy. A podle Jourové by všechna tato doporučení měla být respektována. Mimochodem, na tomto příkladu Věry Jourové, ale nejen jí, je jasně vidět nesmyslnost termínu, který někde ještě bývá v médii nebo v politické debatě používán, náš zástupce nebo zástupce České republiky v Evropské komisi. Vstupem do Evropské komise každý člen je dokonce i explicitně ze smluv povinen se odstřihnout od svého státu, který ho do komise vysílá, a napříště hájí pouze zájmy Evropské unie jako celku. Proto je úplně falešné vyvolávat naděje typu, že kdyby v Evropské komisi zasedaly jiné osobnosti, třeba s jinou názorovou afiliací, konzervativní realisté, že by se situace změnila. To je velmi těžko představitelné. Maximálně by se změnili oni, přinuceni takzvaně držet basu v duchu jednoho Lutherova výroku, když budete plnit ďáblovu vůli, i on se bude chovat mírně jako beránek. Pokud ovšem tito politici tu basu držet nebudou, můžou dopadnout určitým způsobem jako někdejší kandidát italský na eurokomisaře Rocco Buttiglione, který vlastně byl smeten a politicky zlikvidován poté, při tom nominačním slyšení, tuším, že to bylo v roce 2004 po volbách v Evropském parlamentu, projevil své velmi mírné, ale konzervativní postoje na určité rodinné hodnotové záležitosti a samozřejmě té komise zvolen pak nebyl. O návrhu Evropského parlamentu na změnu systému evropských voleb nyní budou jedna členské země a finálně o něm má rozhodovat Rada Evropské unie. Zatím na principu jednomyslnosti. Což by nás ale taky nemuselo naplňovat falešnými nadějemi, jak vidíme třeba právě na příkladu schvalování jednomyslném těch různých embarg a sankcí na dovoz energetických surovin. V poslední době se také často hovoří o tom, co by mělo být prioritou české vlády při tom půlročním předsednictví Rady Evropské unie. Ostatně je to i téma jednoho panelu a celého semináře. A pokud by třeba tou prioritou nebo tím tématem byla snaha o zablokování té reformy systému evropských voleb předložené Evropským parlamentem, na to třeba o snahu úspěšnou, nebylo by to určitě málo. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost a přeji hezký zážitek. Jsme v podstatě na konci prvního panelu. Já